Dějiny válečnictví, největší bitvy historie. Část 27. Minulé části líčení druhého obledná obléhání Vídně Osmany jsem dospěl až k naprostému obležení města ohromnou tureckou armádou, čítající kolem 200 tisíc mužů. Byla to ohromná síla. A turecký velitel Kara Mustafa Paša se právě domníval, spíše však byl stoprocentně přesvědčen, že takové ohromné přesile město, byť skvěle opevněné masivními hradbami, nemůže odolat a padne. Rádci tureckého pašu se domnívali, podobně jako tomu bylo u měst, která cestou k Vídni Turci dobili, že se Vídeň po nějaké době obléhání sama vzdá, se žádostí o zásob zachování životů obyvatel. Paša s tímto názorem souhlasil, i když všichni v tureckém ležení věděli, že slib daný nevěřícím se plnit nemusí a že by město naprosto vydrancovali a obyvatelé povraždili. A jelikož se do města uchýlilo těch několik přeživších z dříve dobitých měst nebo měst, která se vzdala, vědělo i vojenské velení Vídně, že nic jiného nežli boj na život a na smrt je nečeká. Velitelem obeženého města se stal Ernst Rüdiger von Stárhemberg, což byl rakouský polní maršál a prezident dvorní císařské vojenské rady. Jinak byl skvělým vojevůdcem. Jeho zástupcem se stal český šlechtic Zdeněk Kaplíř ze Sulevic. I ten byl císařským polním maršálem, a já se na tohoto člověka podívám trochu podrobněji, protože se domnívám, že o něm podrobností dnes ví už jenom málo kdo. Takže Zdeněk Kaplíř se narodil v roce 1611 a zemřel 6. října roku 1686 ve Vídni, kterou pomáhal uchránit před Turky. Zajímavostí je, že pradědem byl Kašpar Kaplíř ze Sulevic který žil v letech 1535 až 1621 a byl, kromě jiných významných funkcí, půlkrabím královského hradu Karlštejn. Mladý Zdeněk studoval nejdříve ve Zhořelci, pak odešel na univerzitu do Nizozemska, konkrétně se jednalo o Franeker, ale studium nedokončil na právnické fakultě univerzity, dokončil to až na univerzitě v Leidenu. Poté sloužil v letech, v letech 1635 až 1641 ve švédské armádě a vůbec se přitom nevyznamenal. Neboť v době 30. leté války se spolu se švédskou armádou generála Johana Banéra na jaře roku 1639 zúčastnil v pádu do Čech, při kterém švédí drancovali a loupili jak zjednaní, a to i přesto, že byli protestanty, stejně jako většina Čechů v té době, tedy alespoň co se prostého lidu týče. Poté, co se generál Banner upil k smrti, zemřel 10. května 1641 na Cirhozu Jater, kaplíř opustil švédskou protestantskou armádu, využil císařského velkého pardonu a přeběhl na druhou stranu, když předtím konvertoval ke katolicismu. No, bylo vidět, že voják a politik Kaplíř dokázal obratně využívat okolnosti vždy ku svému prospěchu. Dokonce v roce 1645 bojoval u Vídně proti svým některým někdejším přátelům, Švédům. A byl tak dobrý, že roku 1647 již byl plukovníkem a velel pluku krysníku. V roce 1648 se zúčastnil obrany Prahy před Švédy a poté, co byla vestfálským mírem ukončena dlouhá třicetiletá válka, přešel i s celým plukem, se souhlasem císaře, do španělských služeb v Milánsku. Zde pak již byl ve funkci zástupce vrchního velitele maršálka, maršálka von Enkevorta. Roku 1656 byl povýšen do generálské hodnosti a zároveň se stal přísedícím dvorské vojenské rady. Tudíž po porážce spiknutí uherských stavů v roce 1670, kdy se chtěli stavové vymanit z nadvlády, byl kaplíř jedním ze soudců v procesu s vůdcem uherského povstání, hrabětem Františkem II. Nádazdy a i s jeho výrokem, tedy dvorského rady kaplíře, byl Nádazdy 30. dubna 1671 ve Vídni Stě. V letech 1674 až 1679 se pak zúčastnil války ve Francii, kde byl velitelem zásobovacích oddílů a zásobovacích základen. V dubnu roku 1678 byl povolán jako válečný velitel Tyrolského Innsbrucku, kde se trval až do uzavření nejmegenského míru 5. února roku 1679. Potom, bylo to v letech 1680 až 82, byl opět tam, kde se válčilo, a to v Uhersku, tam byl válečním komisařem. V prosinci roku 1681 jako císařů splnomocněnec spolu s knížetem Janem Adolfem I. Schwarzenbergem, hrabětem Johannem Hartwigem Nostic Rejnik a dvorním kancléřem Johannem Paulem Hocherem se zúčastnil šoproni korunovace třetí císařovy manželky Eleanory Magdaleny falcko nojburské za královnu Uherskou. Takže kaplíř byl velmi významným mužem. No. A pak již přišlo oblehání Vídně Turky, kde byl v obleženém městě předsedou mimořádné vídeňské vlády a zástupcem vrchního velitele obrany města. Kaplíř byl poté za záchranu Vídně 21. září 1683, povýšen císařem Leopoldem do hodnosti Polního maršála, tedy do nejvyšší tehdejší vojenské hodnosti vůbec jeho odznaky insignie polního maršála, tedy šerpa a maršálská hůl jsou uloženy v současné době v diecézním muzeu v Litoměřici. Tak to bylo jenom pár slov o druhém nejvyšším veliteli bránící se Vídně roku 1863. Pod velením obou mužů stálo celkem 312 děl. 10 603 mužů, domobrana pak postavila dalších 4 900 mužů. A k tomu byl ve městě krysnický pluk barona Dubiniho. Vídeň tudíž bránilo celkem 16 000 obrán. A pak bylo to dne 15. července 1683 Začalo turecké dělostřelectvo ostřelovat hradby a zároveň útočit. Pro obránce nastaly krušné časy. Vždyť již 17. července za dva dny byli Turci jen 40 kroků od hlavní hradby. Ale tam se obránci města urputně bránili, takže nastala minová válka proti hradbám. Hlavní útok, tedy minový, byl veden proti bráně, bráně Lébenzvastaj. Dne 25. července byl vyhozen do vzduchu podkop na konci hlavní městské radby a do města se hrnulo velké množství janičář. Naštěstí se je podařilo obráncům zastavit a zahnat zpět do obléhacího příkop. Již však 3. srpna byl dobyt první ravelin, tedy obraná věž v hlavním směru tureckého útoku, a následujícího dne dokonce čtyři tisíce janičářů útočilo na samotné centrum města. Obránci museli nasadit všechno, co mělo ruce a nohy, a to včetně statečných žen a mladých chlapců. Ale útok se přece jenom podařilo zastavit. Dva měsíce se Víden Vídeň hrdině bránila, nežli přišla vojenská pomoc a vše nakonec rozhodla bitva u Vídně. Po dobu těchto dvou měsíců obléhání ztratili obránci celou polovinu původního stavu, tedy 8 tisíc mužů. Provedli celkem 24 výpadů za hradby a odolali 18 velkým tureckým útokům. Přitom všem jim však již docházely síly. <hý> a také rapidně ubylo bojeschopných obránců. A tak, když Turci připravovali 19. generální útok, byl by to ze vší pravděpodobností útok poslední a Turci by zničenou a velmi oslabenou Vídeň pravděpodobně dobili. Město tak v podstatě zachránilo vojsko, které bylo spojenecké proti osmanskému nebezpečí. Bylo to vojsko polsko-habsbursko-německé. A my víme, že vrchním velitelem byl polský král, Jan III. Soběský. Dalšími veliteli pak byl lotrinský vévoda Karel V. a bádenský markrabě Ludvík Vilem I. Tato vyprošťovací armáda, jak byla tehdy nazývána, o síle 70 tisíc mužů se objevila u Vídně ráno 12. září. Přesně to bylo na výšinách severně od obleženého města. Turci, kteří během obléhání ztratili na 45 tisíc vojáků, takže jich bylo pouhých, a teď je to myšleno ironicky, 155 tisíc mužů, se vyprošťovací armádě postavili a téměř okamžitě došlo k rozhodující bitvě. A my se nyní na tuto bitvu podíváme podrobněji. Bitva, která prakticky ukončila tureckou expanzi do střední Evropy, se strhla ve dnech 11. a 12. září roku 1683. Abych upřesnil ono datum, tak toho 11. září se konal poslední útok Turků proti hradbám města a obránci jej odrazili skutečně s vypětím všech posledních zbývajících sil. A následující den, tedy onoho 12. září, měl turecký paša v plánu generální útok, který, jak už jsem říkal, by pravděpodobně obránci již neodrazili. A proto se ten den 11. září počítá historiky jako předehra této významné bitvy. Toho dne, tedy 12. září, překazila turecký generální útok spojená říjská, havzburská, císařská a polská armáda, která přitáhla ve třech proudech k A na to musel turecký vojevůdce Kara Mustafa Paša reagovat a také tak učinil. Na místo generálního útoku na město všemi silami musel svou armádou, to znamená těch 155 tisíc mužů rozdělit na dvě části. Větší část své armády nechal i nadále obléhat a útočit na vídeň, protože se domníval, že zvládne jak porazit osobozeneckou armádu, tak i dobít město. Menší část své armády pak poslal proti vojsku, jemuž velel polský král Jan III. Soběsk. Ten rozdělil své vojsko tak, že na levém křídle stáli pod velením Karla V. lotinského císařství vojáci, kteří měli za zády Dunaj a stáli u Leopoldsbergu. Ve středu bojové linie, kterou král Jan III. Soběsky vytvořil za pochodu v městu, pak stáli Sasové pod velením kurfista Jana Jiřího III. A ti byli podporováni oddíly Bavorů a Švábů. Na pravé křídlo se pak urychleně přesouvaly polské oddíly, složené ze samotných Poláků, pak Litevců a Lipků. Lipkové to byl turkický národ, žijící ve střední a východní Evropě, především v Polsku, Litvě a v současném Bělorusku. Armáda Soběského zaujala tyto pozice právě v noci na 12. září. Časně ráno toho dne, tedy 12. září roku 1683, zautočili jako první Turci ale byli odraženi. Jako odvetu i hned po stažení se i tureckých oddílů zautočili na levém křídle císařští vojáci. Rozhořel se těžký boj a říšskému vojsku se během něho podařilo obsadit několik tureckých pozic. Turci se s tím samozřejmě nechtěli smířit a neustále začínali nové a nové protiútoky. Ale i přesto se říšským jednotkám podařilo dobít silně opevněný Nuzdorf, a další, Heiligenstadt, s obou těchto měst byli Turci nakonec vytlačení. Karamustafa Paša chtěl však přesto všechno Bíden dobít a tak dala i během bojů s osvobozeneckou armádou rozkaz zvýšit tlak na obránce města. Právě v době, kdy se proudy Turti hradbá města, stále více pobořených dělostřelbou a obránci se jim jen s vypětím všech sil bránili, se zatím polské jednotky prodíraly hustým lesem na jich a tak se na své určené pozice dostali až po poledni. A hned se, pustili do pra a hned se pustila do práce polská pěch, která vyčistila vinice na okraji lesa od tam ukrytých janičářů a tím uvolnila prostor pro jezdectví. Karamustafa Paša až moc dobře věděl, co by to znamenalo. A tak do těchto míst poslal ještě v době bojů, Polské pěchoty s janičáři většinu své velmi početné jízdy. Spojky tuto skutečnost i hned ohlásili všem velitelům, a ti po třetí hodině odpoledne opět zavřeli k mohutným útokům a udeřili na turecké pozice. Ve tvrdých bojích se do páté hodině odpoledne již římským jednotkám podařilo se probít až k centrální turecké obrané pozici. A v tuto dobu poslal polský král z z kopce, který se jmenuje Kálenberg a je vysoký 484 metry, takže tam byl a měl velmi dobrý přehled o vývoji bitvy. Jeden jízdní oddíl polský na průzkum terénu. Polští jezdci tryskem projeli místními tureckými pozicemi, zjistili situaci a pak se s velmi těžkými ztrátami vrátili ti, kteří přežili zpět, aby podali raport svému králi, ale bylo jich opravdu těch, co to přežili, málo. Oběti průzkumníků nebyly marné. Ti přeživší zjistili, že zde Turci ku podivu nepřipravili žádné překážky pro útok jízdy, ale ani žádné pasti na jese. A tak, to už bylo 6 hodin odpoledne, dal král Soběský pokyn k mohutnému útoku. Všech 14 tisíc polských a 4 tisíce německých jezdců se společně vydalo do strašlivého útoku. A jako příliv udeřili, na jí, udeřili jezdci na turecké jezdectví. A nastala krutá řež. Turecké řady se začaly nejdříve vlnit, poté tříštit pod takem útočníku. Jako první z bitvy utekly zbytky Tatarů. Většina jich padla během obléhání. A hned po nich začali zahazovat zbraně a utíkat i sypahýjové. Polskému jezdesu se hrdině postavila turecká pěchota. Ale neměla ani tu nejmenší šanci. Z většiny byli pěšáci pobyti. Ti ostatní, co přežili, začali utíkat. Polská jízda je pronásledovala a dostala, spíše se tam probojovala, až do hlavního tureckého tábora, kde se nacházel vrchní osmanský velitel Kara Mustafa Paša i se svou gardou elitních vojáků. A ten, vrchní velitel Turku, co udělal? Ani v nejmenším neměl pomyšlení na obranu, aby podpořil své vojáky. Jak měl viděl řádící a nemilosrdně zabíjející polské kavaleristy všechno, co, jim, co se jim postavilo do cesty, Kara Mustafa vzal nohy na ramena a zprostě z bitvy utekl. A s ním utíkali i jezdci jeho gardy, čímž strhli dosud hrdině bojující turecké jednotky, které začaly z bitvy také utíkat. Během pouhé půl hodiny, kdy polské jezdectvo za pomoci německých kavaleristů prakticky likvidovalo obranu Turků, se rozhodlo o celém osudu bitvy. Když viděli obránci města z Hradeb, jak se bitva vyvíjí, a hlavně, když spatřili, jak se útočící turecké odděly vracejí, aby pomohli jednotkám v bitvě mimo město, otevřeli městské brány a všemi silami, které jim ještě zbývaly, udeřili zezadu na ustupující Turky. A ti, vyda, že utíká z bitvy již kde kdo, se dali také na zběsilý úprk ve snaze si tak zachránit život. Bitva prakticky skončila a dále probíhalo už jen pronásledování a vraždění utíkajících Turků, kterého se zúčastnilo i těch několik jízdních, kteří zbyli ještě v obleženém městě. Vítězové zajali také veliké množství vojáků všech národností, kteří bojovali v osmanském vojsku a také až neskutečně velikou kořist. Osmané zde u Vídně utrpěli takovou katastrofální porážku, ze které se již nevzpamatovali alespoň co se střední a východní Evropy týče. Sám Kara Mustafa Paša utíkal až do sídelního osmanského města, kde se snažil u sultána obhájit svou porážku, ale hlavně vysvětlit svůj zbabělý útěk. Neobhájil nic, nevysvětlil nic. Na sultána, na rozcha sultána byl pro zbabělost popraven. A nyní se podívám na to, jak veliká vojska vlastně v této rozhodující bytě bojovala. Na straně osmanské říše to byly i další vazalské státy. Byl tam krymský chanát, moldavské knížectví, valašské knížectví, to tam měli, mělo oficiálně své vojska, sedmihradské knížectví a hornouherské knížectví. To tedy horní uhry, to bylo Slovensko. Vrchním velitelem byl, jak jsem říkal, vezír Kara Mustafa Paša, kterému pomáhal Kara Mehmed z Dýbargiru, Ibrahim Budi, dále Abaza Sari Hussein, Paša Skarišáru a dále pak Morad Džiraj, ale i Jiří Dukas a Michal Apafy. Na počátku tažení měli Turci až 200 tisíc vojáků, ale při samotné bitvě již jen 150 tisíc mužů a 130 děl a 19 středních kanonů. Během této bitvy zahynulo vojáků osmanské armády na 15 tisíc, a bylo vzato pět tisíc zajatců. Na vítězné straně se bitvy zúčastnila Polsko-Litevská unie, Svatá římská říše, Rakousko, Bavorské kurfiství, ale i Koruna Česká, měli jsme tam své vlastní bojáky na vítězné straně, byly tam i Frankové, Saské kurfiství, Habsburské uhersko, a byly tam tajně i jednotky Valeského knížectví které bylo v područí osmanů, ale celá polovina toho knížectví proti osmanům bojovala a proto se přidali k armádě krále Sobieského. Jak už jsem říkal, vrchním velitelem byl polský volený ke volený král Jan III. Sobiesky, který měl k celou řadu dalších velitelů, mimo jiné i Čecha Zdenka Kašpara Kapíře ze Sulevic, ale především zde byl i budoucí velký vojevůdce Evžen Savojský. Dobře si zapamatujte to jméno. Bude o něm ještě hodně řeč. Celkem měla tato armáda, a to včetně obránců Vídně, na 100 tisíc mužů. Vídenská posádka ztratila během obléhání nejprve 8, ale potom během součástí této bitvy další 4, takže celkem 12 tisíc mužů. A osvoboditelská armáda ztratila během bitvy 4,5 tisíce mužů a z toho padlo 1300 Poláků, především pěšák. Horší to bylo s civilními ztrátami, protože Turci se potom křesťanům po této porážce mstili, takže popravili na 30 tisíc křesťanů, kteří již předtím upadli do jejich zajetí a byli drženi mimo prostorů Vídně, tedy bitvy. Takže o nich potom jako vstup 30 tisíc křesťanů poprav. A na závěr povídání o této rozhodující bitvě několik zajímavostí. Na turecké straně, kromě porobených národů, bojovali i další křesťanští vojáci. Byli to totiž především vojáci sedmihradského knížete Imricha Tökölyho, který se označoval jako král horních uher. Přezdívaný též svými současníky jako slovenský král, a nebo také kurucký král. A byl to on, kdo byl vůdcem proti Habsburského stavovského povstání. Kvůli svému odporu proti Habsburské monarchii neváhal bojovat na straně islámských dobyvatelů a probitelů Evropy. Také se traduje, že čeští minéři přispěli výrazně k obraně význě tím, že se prokopali až do tábora Turků ležícího pod hradbami, a zcela náhodou a nevědomky se ocitli pod prachovnicí, kterou následně vyhodili do povětří. Ti čeští minéři patřili k lidem z Děnka Kaplíře. Dále se traduje, že jeden výdenský pekař na počest vítězství nad muslimy a pro pohanu Turků začal hned v roce 1683 péci rohlíky ve tvaru muslimského půlměsíce. A ten, ta pohana měla být tak, že se tento symbol Turecka, tedy půl měsíc islámu, sní. Faktem je, že tento fakt se ale dneska nedá již dohledat. Traduje se to velice hodně. My starší si pamatujeme ještě ony rohlíky ve tvaru půl měsíce. Ovšem dnes, kdy zavládla průmyslová strojní výroba, se již po celou řadu let pečou rohlíky rovné. Podle další legendy zanechali osmanští vojáci ve svém táboře několik plných pitlů, které obsahovaly pražená zang kávová zrnka. Jeden z vojáků se o zajatce dozvěděl, na co se vlastně používají, a podle jeho rady zkusil uvařit nápoj. A poté, co se s její chutí seznámili známili nebo že těm vojákům to začalo chutnat, vznikla bohatá tradice výroby vídeňské kávy která je proslulá po celém světě dodnes. Dále tradice říká, že sasští vojáci našli v dobitém tureckém táboře zásoby již umleté a připravené kávy, kterou si odvezli domů do Saska, což mělo za následek otevření prvních kaváren v Drážďanech a v Lipsku vůbec v Evropě. Tak, to by asi bylo o této významné bitvě všechno. A nyní se dostávám opět k dějinám válečnictví. Zatímco od dob od prvních dob známých výrobou železa a jeho skůnění se představiteli vojenského stavu stávali rytíři z urozených rodů, kteří byli po celá dlouhá staletí páteří všech armád a ve středověku se rytířské války dovedly až k dokonalosti. Po dovezení prvního střelného prachu do Evropy mongolskými a dalšími azijskými nájezdníky, se začalo pomalu válečnictví měnit. Zatím ještě, zatímco ještě představovali rytíři páteř všech armád i po zavedení děl do výzbroje, s nástupem mušket, tedy osobní rušní zbraně, nastal prakticky konec rytířstva. Zatímco se rytíři museli polétat cvičit, aby se stali skvělými válečníky a museli to být bohatí lidé, aby si mohli pořídit velmi nákladné brnění i na koně, střelnou zbraň se velice rychle naučil ovládat každý vesničan. A tím se stalo, že se do armád začali verbovat prostí neurození lidé, jimž byl poskytnut výcvik s pálnou zbraní. A také jim byla poskytnuta a fak... ta panná zbraň a fakticky rytířstvo jako výkvět bojovníků a válečníků přestalo Existovat. V době třicetileté války se již mušketa a jiné palné ruční zbraně staly nosnou válečnou silou a stále ještě přetrvávající meče, později i bodné zbraně kordy, se pomalu stávaly jen výsadou velitelů spíše jako jejich odznak. A ještě jeden fakt vidíme při sledování dějin vývoje válečnictví. A tím faktem je civilní obyvatelstvo. Zatímco například při veliké a krvavé bitvě u Grunwaldu je v dobových písemnostech zaznamenáno, že této bitvě z okolních kopců přihlíželo mnohé obyvatelstvo přilehlých vesnic, protože vědělo, že se jim nic nestane. Postupem času a vývojem stále dokonalejších zbraní bylo do globálního zapoje, zabíjení zapojováno stále více i civilní obyvatelstvo. Nejprve už jen tím, že byla nejprve zavedena verbovací služba. Při níž se povětšinou opilí mladíci upsali k vojenské služby na celá léta, a ta byla, mnohem, byla později nahrazena mnohem horší institucí. A to, což byla braná povinnost. Tím se stalo, že původně civilní obyvatelstvo se stalo vojáky a bojovalo za své pány, ať už se nazývali ti páni jakkoliv. Feudáli, panovníky, Později prezidenty a vlády. Lidé, kteří chtěli normálně žít, pracovat, těšit se z blízkých i ze samotného života, se tak stávali nejdříve vraždícími nástroji, aby později byli sami zabiti. A nesmím zapomenout ještě další aspekt. A tím jsou nevinné oběti. Ještě v době první světové války, sice obyvatelstvo v městech a vesnicích, které se náhodou nedostali do mlínku na maso válečné mašinérie, sice velmi trpělo především hladem, což vedlo k jejich vymírání, ale tito lidé nepoznali to, co přišlo až za války druhé. Mám nyní na mysli vývoj letectva a plošné bombardování měst. To za první velké války nebylo. I když se s bombardováním začalo, to ano, ale to se tehdy týkalo zatím jenom bojových linií. Což za té druhé války již vzalo za své. Tímto směrem se tedy vyvíjejí dějiny válečnictví. A v současné době se již válečná technika dostala na úroveň totálního zničení planety. A proto bychom měli všichni dělat všechno, co je v našich silách, abychom tento konec nepřipustili. Tak to byla jenom má malá vsuvka do dějin válečnictví. A nyní se podívám na to, jak pokračovala. A nakonec i skončila turecká expanze do Evropy, i když někde muslimové již natrvalo zůstali, především na Balkánu. Podívám se na dvě bitvy na stejném místě. To místo se jmenuje Kosovo Pole a leží v Srbsku asi 100 km od Skopě. Ono těch bitev, ale k tomu se potom později dostalo, tam bylo víc, ale byly dvě nejdůležitější. Ta první bitva se zde konala od 5. 15. června do 28. června roku 1389. Takže zasedu v, děje, v dějinách zpátky. A tak se na tuto bytu podíváme podrobněji. A teprve potom se podívám na tu druhou bytu na tomto místě. Mimochodem, Skopje byla tehdy korunovačním městem srbského cara i krále Štěpána Duš. A jelikož si povídáme o expanzi osmanské říše, samozřejmě se jedná o bytu z Turky Osmany. Na staně obránců se zde střetli se svými vojsky srbský kníže Lazar Rebelianovič, dále pak kníže Vuk Brankovič a bosenský král tvrtko I. Kotromanič. Byť jeho vojsku nevelel on, jakožto to neznali vojenského umění, ale měl svého vojevůdce a tím byl Vladko Vukovic. Proti ním stálo turecké vojsko vedené osmanským sultálem, sultánem Muradem I kterému pomáhali jeho synové Jákub a Bajázej. Křesťanské jednotky byly posíleny řadou pomocných oddílů z Albánie, tehdy byla ještě plně křesťanská Albánie, upozorňuju, u Buharska a u Her. Osmanům pomáhali jejich vazalové símy podmaněných zemí. A bohužel již tenkrát se objevili vlasti zrádci neboť v osmanské armádě bojovali i vojáci srbové z Makedonie. Ještě před líčením průběhu první bitvy na Kosově poli se podíváme na složení obou armád. Na jedné straně stála osmanská říše a její zmínění srbové z Makedonie a další vazalské stát. Polním velitele v této bitvě byl sám sultán Murad I. a jeho jmenovaní synové. Všichni tři v této bitvě padli. Co se týče počtu vojáků osmanské armády, tak zde se počty současníků značně rozcházejí. Jedni uvádějí až 40 tisíc mužů, zatímco ti střízlivější asi 27 tisíc mužů. Co se týče strát, tak prý byly na obou stranách značné. Proti Osmanům se postavilo Moravské Srbsko, dále pak Brankovičovo Srbsko, Bosenské království a dokonce i řád rodských rytíř. Vrchním velitelem spojených vojsk Srbských kníže Lazar Rebeljanovič, který v této bitvě také padl. Dále zde byli velitele, jak už jsem říkal, Vuk Brankovič a Vladko Vukovič. A velitelem rockých rytířů byl Jan Spaližne. Vojákům měla tato armáda podstatně méně než Turci. Čísla kolí se jí mezi 12 až 30 tisíci muži. A i na srbské straně byly prý ztráty značné. Jenomže nikde v materiálech se neuváděly počty. Od počátku osmanské invaze do Evropy byl nejvíce ohroženým územím Balkán. Balkánské země se s Turky potýkaly dlouho, ale rok 371 byl rokem zlomovým. To nejprve v únoru zemřel bulharský car Ivan Alexandr, který byl pro Turky velikou překážkou a ten bohužel před svou smrtí rozdělil svou poměrně velkou říši na několik částí. A to byl ten problém. Pak bylo to 26. září téhož roku, tedy roku 1371. Utrpěla křesťanská vojska v bitvě u Čirmenu na řece Marici asi 40 kilometrů od Adrianopole zdracující porážku. A to i když byli v přesile. Podívejme se na tuto katastrofu křesťanů, která předznamenala na dlouhé roky. Vývoj na Balkánu. Bitla byla reakci na osmanskou expanzi na Balkán a předcházelo osmanské dobytí Sozopolu. A tato, toto město nebylo jen jediné. Turci pak dobili města Drama, Kavala a serés, Ta se nacházela v dnešním Řecku. Turci začali velmi ohrožovat další balkánské pravoslavné státy. A proto se tehdy tehdejší srbští despotové, tedy vácové Jovan Uglejší a Vukašina, rozhodli, že na Turky zaútočí a z Balkánu je vypůjí. Proti sobě se postavili jejich armády a armáda osmanského sultána, o kterém již byla řeč. Byl to právě Murad I. Ovšem té armádě tehdy nevelel on, ale generál Lala Sahin Paša. Na straně Srbské říše stálo tehdy až 70 tisíc vojáků pod velením Vukašina Mrniančeviče, Uhlěša Mrniančeviče, to byly bratři, a Gojko Mrniančeviče. Přičemž první dva jmenovaní Mrnjančevičové v bitvě padly. Byli to tři bratři. Na osmanské straně vedl armádě vedle zmiňovaného Lala Sahin i Gazi Evrenos. A teď si představte, jaká to asi musela být pro křesťany potupa, když to osmanští velitelé, poslouchejte dobře, disponovali, a proto o tom hovořím, o této bitvě, disponovali pouze osmisty muži. Ano, pouze osmisty muži. A přesto zvítězili. Podle tehdejší letopistů, byly ztráty křesťanů obrovské. Několik, několika tisícové. Zatímco ztráty Turků prý byly mizivé. Musela to být ohromná potupa. Ta bitva sama byla rychlá. U Glěša chtěl dobít hlavní turecké město v této oblasti Edirne překvapivým útokem, zvláště, když se sultán Murat první zdržoval v tu dobu v Malé Ázii. Na straně Turku však byl strategicky a válečnicky mnohem lepší vojevůdce, nežli je sám Murat a nežli byl na straně křesťanů. A tak Sáhin paša skvělou strategií celou armádu porazil, přičemž Turci zabili i oba velitele. Ono to bylo proto, že již v noci před bitvou přepadli Turci pokojně spící srbské ležení u řeky Marici a pobili mnoho vojáků. Oni totiž srbové vůbec ten tábor nechránili a nehlídali. Následujícího dne v bitvě využili Turci svou mnohem větší pohyblivost, nežli křesťanstí rytíři navlečení do velmi těžkých brnění. Pro Srby a Bulhary to byla katastrofa. Rytíři byli pobíjeni jako zatešní zvířata, byli stahováni z koní a rychlo nozí koně Turků, kde předbíhali, stahovali je provazy. A na zemi je potom snadno zabíjeli. Mnoho z těžkých rýžířů také nalezlo smrt při útěku přes řeku Maricu, kde se jich spousta v tom těžkém brnění utopila. V srbské historiografii se tato bitva navzývá Marická katastrofa. A teď se zase vrátím zpátky před byt, první bitvou na Kosově poli. K této bitvě jsem se. Vr, s, o ní jsem začal hovořit jenom proto, že ohromnou armádu porazilo 800 mužů. Jenom lepší strategií. A neschopností srbských velitelů. Takže Morad první si tehdy mnoho posílil své pozice v Evropě a dobýval jedno město za druhým, a to až do roku 1387, kdy jeho rozpínavost poněkud zastavil nebo pozastavil bosenský král Tvrtka I. Kotromanič, který pomohl srbskému knížeti Lazaru Rebelianoviči v bitvě u pločníků na řece Toplici. Jenomže tomu rada nezastavilo tam totiž ti srbové Turky porazili u té bitvě u Pročniku. Morat chvíli počkal, doplnil stavy své armády a v dobývání Evropy v klidu pokračoval. V roce 1387 Turci dobili Berhiu a Solu. V létě téhož roku však turecké vojsko porazil Vladkovukovič. Který byl vojevůdcem bosenského krále, jak už jsem říkal, tvrtka prvního Kotromaniče. A tato porážka, právě tato porážka sultána Murada, tak rozezlila, že se rozhodl k odvetě. A ta odveta se blížila, a právě proto se vojska utkala na tom kosově poli. O samotné bitvě podrobné zápisy neexistují. Faktem však je, že byla velice nelítosná a krvavá přičemž padli všichni vůdcové osmanů, včetně sultána Murada a jeho dvou synů. Stejně tak na srbské straně byl v bitvě zabit velitel Srbů Lazar Hrebeljanovič, tedy kníže. Výsledek bitvy byl poté historiky označen jako nerozhodný. Ovšem, ovšem sami Srbové tuto první bitvu na Kosově poli označují jako srbskou národní tragédii. Na tomto místě, nebo v jeho bezprostřední blízkosti, pak svedl sebové ještě celkem další čtyři bitvy. Je to v evropské vážné historii poměrně neobvyklý jev, že se na jednom místě, ale ono to nebylo, ono to bylo v okolí, konalo v různých letech hned pět bitev. Jelikož nemám tolik času a místa, abych o všech těchto bitvách hovořil podrobně, zmíním se o dalších bitvách jenom o krajově. Zatímco první bitva na Kosově poli, ta tragická, se konala 28. června roku 1389, Druhá bitva zde byla zvedena 21. listopadu roku 1403. V čele srbských vojsk stál Štěpán Lazarevič, což byl syn krále Lazara, a proti němu stál s vojskem sultána Sulejmana, kterému však velel Jiří Brankovič, a to je zajímavý, tedy Srb, který se chtěl násilím a za pomoc nepřátel Srbska Turků zmocnit této země. Vojevůdce Štěpán Lazarevič na bojišti v blízkosti sídla Tripole nedaleko kláštera Garanského, což bylo asi půl hodiny chůze od místa bitvy v roce 1389, zvítězil. A tím si fakticky vládnoucí rod udržel vládu nad Srbskem. Třetí bitva se zde strhla roku 18, strhla 18, října roku 1448. Přesně to bylo na poli mezi Prištinou a Vučitrnem stáli proti sobě srbský, či spíše srbsko-uherský vojevůdce Sibinianin Janko, jinak teď známější jako sedmihradský vojevůdce Ján Huňády, nazývaný též Turkobíce, A utkal se zde s osmatským vojskem sultána Murada. Jenomže slavný Turkobíce Huňády tuto bitvu prohrál, byl poražen. A to i přes pomoc českých žoldnéřů, bývalých husitů, kteří i zde postavili svou pověstnou vozovou hradbu, ale v tomto případě je ale nezachránila. Za prvé, chyběla genialita stavitele této hradby, tedy Jana Žižky, a za druhé, chyběla i strategický výhodnější výběr místa. A za poslední příčinu masakru obránců na vozové hradbě byla i mnohem menší vojenská zkušenost a hlavně odvaha bojovat. Zkrátka, Husiští žolnéři, bývalí husiští žolnéři, již dávno nebyli o němi božími bojovníky, ale pouze a jen žolnéři. V této bitvě bylo zmasakrováno velké množství křesťanských vojáků, zatímco ztráty muslimů byly mnohem nižší. Čtvrtá bitva na tomto prostoru Kosova pole byla svedena v roce 1689 v listopadu. Na jedné straně stál se svým vojskem krymský chán, který tehdy Srbsko ovládal, a proti němu Rakušané společně s povstalými Srby a ti bitvu vyhráli. Vojáky Krymského chanátu vyhnali. A pak následovalo přestěhování srbských rodin. Těch rodin bylo tehdy neuvěřitelných 37 tisíc a vedli je péčský patriarcha Arzený III. Černojevič, který byl rodem z Černé hory. Tyto rodiny se z jihu Rakouska usadili v oblasti Srijemu a Slavonska. V podstatě se vrátili domů. Poslední bitva v oblasti Kosova byla svedena na jaře roku 1831 mezi vezírem Rešit Pašou a gračským kapitánem, který v čele 25 tisící bosňáků vedl proti sultánovi otevřenou spouru a právě zde vybojoval bitvu. O jejím výsledku jsem nedokázal najít žádnou informaci. Uvádí se jen, že to byla poslední pátá bitva. Tak to byla odbočka do doby útoků Turku na Evropu a nyní se vrátím opět o několik století dále do doby jednoho z největších vojevůců Evropy a to do doby Evžena Savojského. A my si o tomto vojevůdci povíme něco více. Evžen František princ Savojský a Kariňanský, hrabě se Soasons, se narodil 18. října 1663 v Paříži a zemřel ve věku 72 let 24. dubna roku 1736 ve Víni. Vojáci mu dali přezdívku Malý a to pro jeho malou postavu a zálibu v hnědé barvě. Byl rakouským vojevůdcem a politikem francouzského původu, generalisimus vojsk rakouských Habsburků. Historik je považován za jednoho z nejvýznamnějších vojevůců moderní vojenské historie a společně s polským králem Janem III. Soběským také za jednoho z největších turkobíců. Narodil se v Paříži jako syn francouzského generála Evžena Mořice, princesa vojského a jeho manželky, prosulé intrikánky Olympie Mančíniové. Šeptanda v té době tvrdila, že je ve skutečnosti Evžen Savojský levobočkem Ludvíka XIV. Ovšem většina solidních životopisů se touto fámou příliš nezavývala. Moc dobře totiž věděla, že jeho matka prostopášná Olympia Mančinová přestala být královou milenkou dávno předtím, než byl malý Evženek vůbec počat. Je však otázkou, zdali jeho úřední otec, je i otcem skutečným. Podle postavy to nevypadalo. Nicméně dědeček z otcovy strany byl slavný vojevůdce 30. leté války Tomáš Savojský, takže možná po něm zdědil své schopnosti. A jen mimochodem, o bitvách během 30. -leté války jsem již hovořil v cyklu 30. letá válka, takže se o nich v tomto cyklu již zmiňovat nebudu. A teď opět zpátky k Evženu Savojském. Rodina mu přetulčila církevní kariéru, ale mu vůbec nebyla pochuti. Sice teologii studoval mnohem hlouběji a důkladněji než celá řada tehdejších kněží, ale jeho přístup k ní byl dle tehdejšího vyjáření učitelů jaksi nekonvenční. Ale o ostatní aspekty kněžství se již nezajímal ani v nejmenším. Také odmítal výuku latiny a neúčastnil se ani jediném vše, co by student teolog. Za to se velmi zajímal o životopisy vojevůdců, zejména důkladně studoval svůj idol, Alexandra Makedonského. Otec mu záhy zemřel a matka, když jsem říká, že byla naprosto nekonvenční, tak byla vyšetřována ve skandálu s traviči, věštci a čarodějnicemi, takže byla varována svým bývaným milencem králem a utekla ze země, aby nebyla zatčena. Oficiálně pak bylo oznámeno, že byla ze země, tedy z Francie, vypovězena. Tak a z téhle rodiny Evženca Vojský pocházel. Byl mu 20 a odmítl kněžství. Přestal nošit kněžský šat, který mu byl nucen. Mohutně se kvůli tomu s rodinou pohádal a opustil svůj rodný zámek. Poté požádal francouzského krále, a to dokonce dvakrát, aby mu byl přidělen pluk. Ale král jej vždycky odmítl, a doporučil mu kněžskou kariéru a to takovým způsobem, že Evžena smrtelně urazil. Historiké uvádějí, že pravým důvodem toho odmítnutí krále byla právě aktivita matky. Ale ať už byla příčina králova odmítnutí jakákoliv, později toho francouzský král Ludvík XVI nesmírně litoval. A protože si Ludvík Evžen Savojský umínil, že bude budovat svou vojenskou kariéru a doma to nešlo, nabídl své služby někomu jinému. V roce 1683 uprchl z Francie a vstoupil do služeb, do služeb největších nepřátel Francie, rachovských Habsburgů, konkrétně Leopolda I. A jako ordonanční důstojník svého bratrance Ludvíka Viléma Bádenského se právě zúčastnil i bitvy z Turky u Vídně a nevedl si vůbec špatně. Takže koncem tohoto roku obdržel od Leopolda prvního v rámci hromadného povyšování poprvé svůj pluk dragounů. Do počátku však potřeboval peníze, aby si mohl zaplatit schopné důstojníky. A proto se vydal s bavorským kurfištem Maxem Emanuelem a svým bratrancem Viktorem Amádem II., což byl Vévora Savojský, do Benátek, aby zde sehnal peníze. Benátky byly velmi bohaté město. Ale o tom jak si vedl tento jeden z nejvýznamnějších evropských vojevůdců dále, si povíme opět až příští neděli v obvyklou hodinu. A domnívám se, že to bude opravdu stát za to, protože byl skutečně výjimečným, opravdu výjimečným vojevůdcem.